to byly poslední zbytky mluvíce, takže můžete pokračit. Máme na naše pojito, pořádno mohli být zároveň, Já bych vám tak potom zdrhám, on to vstřiknou, nebo ne? No, tak jo, tak já jsem říkala po těch čakách, ne vzadu. Budeme v okří. Dále jsou to. Ano, no, se ptám to, já to viděl. Thank you.
Co se na to nákladí, na to auto? No, musím koupit. To jsem okrát, vole. Tak on má ten, že ten oblek. A ona není, ona není, ona tam potom zase už to bylo Nyní nám naši figuranti, aby úplně nezmohli, vylezou z auta. Vyskvěle jako má dobor, to nádo. Vypadá rychle, bacha na to. No, to bude stát. Je to výrobek, který má zrovnou rám. A kolem měhoří pořád. Kde? Auto plave. Kolega, zandáří do dvore. Tady je to, že to vrátka má i důvěru, že to 100%